Ale už úplně v prdeli na pátý. Člověk je úplně ale. To nešlo. Nešlo to. To nevadí. Nevyšlo to. Byl jsem tam dlouho v kolumu. To bych teda, jako nechci se vymlouvat, ale tady ty kolumy a to zavádění bylo hrozný. A zranění nějaký nemáte? Měl jsem, ano, celou přípravu mě limitovalo zranění. Samozřejmě nechci se vymlouvat, ale... Nemám, bohužel mám osmou.